Musím teda říct, že noc byla krutá. Zapomněl jsem spacák. A jako večer to stálo za to. Ráno se musím přiznat, že jsem to nedal. Byla taková zima, že jsem to vzdal a počkal jsem do východu slunce. Tak snad teďka něco konečně přijde. Takže máme tu malý problém. Tady jsou ryby dietářky. Nechtějí, prostě nechtějí, nevíjou asi jak. Takže jsme se rozhodli, že je to naučíme. Přesunuli jsme se blíž k vodě. A tady Gandalf udělá lehkou instruktáž, jak by to mělo vypadat a jak to dělají oni. Instruktáž je jednoduchá. Inu vezmeme návnadu. Rybky nám doteďka ukazovali, že jedí způsobem názorně, teď bylo slyšet. Jen tak jako lážo, plážo. A my jsme se s beránkem rozhodli, že jim ukážeme, jak by to měli dělat. Měli to dělat následujícím způsobem. Ahoj, konec instruktážního videa. Tak milé rybičky, doufám, že si z toho vezmete náležité a velmi náležité naučení. Dobrou chuť! Jsme vám ukázat výsledek této výpravy. Ten vypadá asi takto. Za celou dobu se nic nestalo.